Po dlouhý době jako Maser.cz začínám znova, takže to bude Trollface nebo něco podobného. Jsem tady, právně, jsem tady s Flyga, s Limendrem a teď se zapomněl i to druhý, no tak jedem. Představ se. 30 seconds until minions spawn. 60. Jenom. Jo, a teď ještě mimo natáčení dodám ke svému synovi. Strhni ten závěs, ať sem nečuměj. Tak jo, bot je tady dole, že jo? Já už se fakt zapomněl. Minions have spawned. Okay, tam co blinkáš, to je bot? In the king's name. Hele, máme tady Lucinu. A toho blicího pitlíka. Jo, dobrý. A bude, dobrý, já se srovnám. Oni mě našli! Já budu hned mrtvej. What the fuck? Jo. Dojdu úplně bohatě, pokud umíš renderovat, tak je to úplně v klidu. Já co koukám na ty videa. Já nemám helta, já jsem si to nezměnil, sakra. Do prdě! Oni jsou nějaký silný. No, já jsem zase mrtvej. Já bych mohl předpovídat. Tak jim dávám klepec docela. Já nemám ještě ani jednu mobku. Takže, pokud přijedete, tak můžete tady mít matraci, jo? To je ale drpoť, zase stun. Jo, už druhá mora, je to těžký. To se nemůžu dostat k ničemu, ty vole. Pojď. Už to bude dobrý. Zase, když jsem ho chtěl. Nejsem, ještě ne. Ale jako umřít. Já si dám snad první mobku. Kam? Jo tady. Já zdrhám se. Jo, já jsem fakt. Co je? Co se děje? Já jsem teď. No jo, jsem se nedíval. No. Já vím, já jsem mu chtěl dát kvéčko. Já už se zapomněl i na co je Dčko, ty. Na co je Dčko vůbec? Kecáš! Ne, Bčko je telefon. Jakože bych se porkoval, jo? No já jdu do města, nevím jak vy, ale... No jdu skládat nějakou tu sekiru, ty vole, jakou se to... A to je jedno. Já to řešit nebudu. Dneska dobrá nálada.
A já mám doma švestku.